Čau lidi, já si tam u dalšího videa z Jody Farm jsou tady 2019 na mapě Křečovice. A toto je 7. epizoda a... Teď... Pojďme na to. Jo bože. Nějaký random baráček. OK. Já bych řekl, že vchod má být spíš zepředu, než zezadu. Ale jako je to na tobě, jak se do toho baráku dostaneš. Nebo jestli tam jako nějakou díčí garáži, ale já nevím, jo. Láský baráček. Já moc se nechápu, no ale... Nebo... Aha! Tak to potom, jo. Tak a my jdeme opět do našeho Zetora. Našeho Zetora, který... Jede do hor. A jede orat brambor. Tak. Už jsme na farmičce. A můžeme jít na to. Start. Já z tebe ještě něco upravím. Tak. A teďka jedeme na půlku Ukrajiny. To je žádný otený svůj, že tady jako se žádná přenosnost neřeší. Takže tam budeme. Jinak jestli dnes to máte, jak se máte, jak se nemáte, to můžu dát do komentářů. Já jsem ještě odpovědí názoričku. Nevím, co to říkat, protože to je přesně ono, jak jsem si myslel, že to odpadne. Ale prostě já bych měl zase začnu z artikulu, dneska to je úplně jedno. Ale jedno, úplně ne. Ale já vůbec, prostě to je přesně ono. Já jak bude začnu točit, tak já už prostě po tom druhém dnu nevím, co mám říkat. Já bych si jedině prostě musel připravit scénáře, ale to prostě, to já to nemám čas, když se připravím. Tak, už tam budeme, já tady musím mít přednost, ale nevím komu, když tady nesmím žádný auto. Bude to v multiplayeru. Dorazili jsme na místo. Budu se dát pro X. Ježíška, to je taky doba, ne? Víte, že to nepoučí. Jak je budeme klučku, tak je zajíc. Jinak mu vlastně od té doby jsem vyšel jeden díl za svou zakolebu, tak od té doby už asi bude nedohledný, nebo možná bude zase další, ale... Multiplayer, ale tohle bude jako jen tohle by zásku zapolatil zase jenom. Tam to je první díl, ale... Možná bude, možná nebude, možná bude první a poslední, ale možná ne. Ale vlastně já mám season mode, jo, takže já když se nevím, tak to nemůžu muset nechat jeden den bosnout z jedné strany. A pak už druhý den si vezmu 70 v obratečkou. Nebo 600, nevím, jaký je za to, asi tu 70 a pak to otočím. A já se vezmu to 50. A dva, zkouším všechno traktory. Zachrání ty vole, tady to je to zadní kosečko. Třeba do tačky. Je to to lepší úplně pomalej, že? Tak je to jen úplně ty vole pecký, ta přední do tačky.
hodně dolů. Takže budu se takovou za barákem. Ale já bych tím měl trošku to ten den. Ale třeba to špatně. Byl bych třeba rád, když to prostě byl bych rád. Jinak pak, jinak opět spadl zase bude livestream. A slovo vlastně nebude, protože nejsem. To nebudu doma a jsem prostě na chatě, takže potom to bude. Já zase potom, když zase když budu doma celý víkend, tak opět zase budu mít. Aby byl stream v pátek i v sobotu. Jo, a právě mě bych chtěl posvědět, jakoby streamovat každej. Jo, ideálně každý pátek a sobotu, ale když to prostě nepůjde, tak bude to jenom pátek. A nebo jenom sobota, a většinou to asi budou jenom už. Když mě se ho ten den třeba, tak to asi budou jenom pátky většinou. To bude balík cool, ale jenom to budeme dělat cena. A pak pravděpodobně budu dělat celáže. A to se budou dělat celáže jak travní. A se budou jak super celáže travní. To se budou celáže luční. To se budou sekat všechny louky. Ale pravděpodobně to bude asi dělat tak, že já to moje posekám, pak to nařádkuju a vezmu si horala a 160 budu to sbírat horalem. Takže nebudu asi to volat na to, že začnu to potom, když už takhle se na ty seláže. Já si myslím, že peněz mám dost, mám 6 milionů.
jsou, co to je to nejmenší? Myslím, že to dá čítnout, ale co? Menší. Myslím, že to dá čítnout, ale co? A co? Ok. Já mi to nejde přijde, tady je to hodně. Tak to je na chvíličku. Jako právě, to asi jen tak jako není tohle, jako tady tím sekat. Nebo já nevím, já sekám, já když sekám, tak mám case 100, nebo mám case maxima 140, a mám na to juniorskou sekačku, kde mi 228. A čelní jenom, na 5 hektarů, to je na 5. 5,5 hektarů mám jenom jednu čelní sekačku, tak. Takový GG, jo. Já jsem taky brefáro. Jsem přetočený v Budlunské někdy od října nebo od kdy. Tak jsem natáčil pár vlog a ten teďka nějak někdy na jaře vyjde s dalším pár vlog ze sekání, takže... Pár vlog kdy bude posl... Já myslím, že byl počítač. To je to počítačkom. To je tak podle mě jako rád. Pak dám editovat video na YouTube, který než tam dopíšu všechny ty informace o tom hlasování, jaká hra bude za speciál za 100 odběratelů, tak samozřejmě to nebude jedno jediné hlasování, jo, budou třeba jen dvě hlasování, jo. Jako jedno fakt nebude. Jo, uvidím, jo. Když to druhé hlasování bude takový to, jak to dopadne skoro stejně jak tamto, tak prostě... Jo, třeba další bude až do nějakých těch 80 odběratelů, třeba. Je to 80, tak bude další hlasování a to bude poslední, ve které půjde, je tam se rozhodne, jaká hra bude. Jo. Složíme a jedeme domů. Pravo nahoře v rohu už bude odkaz. A nebo ho najdete na konci videa. Naši parkát, ale... Já to zkusím. A zkoušku nic nedám. No, nejde. To je bude. Můžu ještě pár dní počkat. Jo, a já se zajedu. Ještě počkej, tam se jim změnil podle nějaké věci. Já se schválně podívám, se můžu podle někam portnout. Tohle. Jo, a já se to budu muset podle mě opět zežloutnout. A to fakt bylo jak seno. A pak teprve já budu moc tam. A vole, pak já tam budu moc tyhle to. Pak to budeme otáčet z druhé strany, pak budeme se jeden den počkat.
Je to. Já teď ty louky obě dvě nechám nic neuschnout. A to další den otočím obě a na další den je otočím a to bude všechno. A další den ráno už pojedeme se zadkem, pojedeme to nahrabat a pojedeme, pak se vezme naše Ursusa a pojedeme to lisovat. Takže jo, takže pokud si toto video dokoukal sem, či dohoval, či dokoukala, myslím si, že mi tady žádný holky nesledoval, to je jedno. Takže pokud si teda dokoukala sem, tak určitě teda nezapomeň zanechat like, odběr, aby ti žádný další video neutíkla. A měj se krásně a čau.